je tady Lukáš. Tady s sebou Ondru. Tady Ondra. A my teď budeme skákat, tady je naše hnusná škola. Tady jak vidíte, to je tady prostě. Teď jdeme do klášterek, bude tam s námi aj Radek, budeme skáčet tam nějaký bomby a tak, takže si to zatím užijte a zatím čus. We must up the place, turn up the bass and make them. All have fun. And we have blaze the fire, make it burn them. We must up the place, turn up the bass and make some sound. Why run? And we will end your week just like a Sunday. Them.
Závěrečný skok, dal to krásně. Já jsem si bouličku. No, volejtko. No tak jo, my teď to je závěr videa, my doufáme, že jste si ho užili. A nezapomeňte dát like a odběr. Jo. A zvoneček, ať nepřijdete o video. Zvoneček není povinný, hlavně odběr. Jo. A like. Takže zatím čus. Až ty to neumíš, já to natočím, ukáž. Neděláte, je to vaše, vypadněte! Jo, dobrý, v pohodě, my už jdem, naschle. Hele, jako neuvěříte, slyšeli jste to, jak nám tam někdo, nějaký starý pan nadává, šuburci tam. Mě byl úplně v prdeli, mě úplně ze všeho tlouzlo prostě srdce. Já byl úplně v prdeli, ale šuburci. Hej, kam, pochopte kam. Ty, jdeme, tam za náma jdu přelít. Z okna, vole, z okna. Já byl úplně v prdeli, já už tam kamolíc nebudu. Hele, taky, jo, zdar.